Evoluce fotomobilů. Rok 1999 Kyocera VP210 Visual Phone byl pouze pro japonský trh. Překvapivě měl pouze přední kameru, byl tedy určený jen na selfiečka. Fotky z něj šly posílat přes síť PHS. Rozlišení 0,11 megapixelů je teďka hodně málo, ale tehdy to bylo revoluční. Rok 2000 Samsung SCH V200. Oficiálně byl určený jen pro jihokorejský trh. Barevný displej, kamera s rozlišením 0,35 megapixelů. Ale fotky z něj přímo posílat nešly. Musel si ho propojit special kabelem s počítačem a překopírovat je. Téhož roku se ukázal také Sharp JSH04. Byl jenom pro Japonsko, rozlišení jako u Kyocery. Fotky z něj šly posílat přímo. No, ale do těchto tří se vešlo pouze okolo 20 fotek, takže popojedem. První mobil s foťákem pro Evropu se objevil v roce 2002, a to Nokia 7650. Rozlišení 0,3 megapixelů. Paměť přibližně 4 MB, takže na několik desítek fotek. 2005 Sony Ericsson X750i. Velký pokrok, 2 megapixely. Autofokus, přisvětlovací dioda. 2007 Apple iPhone, 2 megapixely. Dotykový displej. 2010 Nokia N8, 12 megapixelů. Nejlepší fotomobil své doby. 2013 Nokia Lumia 1020, 41 megapixelů. Milník ve focení mobilem. No a dál už to znáte. Google Pixel, Huawei, Samsung, iPhone, Xiaomi. Každý vyniká v něčem.